Vítejte u prezentačního videa elektronického multifunkčního dobíjecího zařízení Powerbank od společnosti GoldDrive. V následujících minutách se ukážeme, jak ho ovládat a pak, jak ho používat jako klasický grip. Tak jo, jdeme na to. Takže tady jsme a pojďme se podívat na to. Po otevření krabičky již vidíme. Samotný powerbank, vidíme dva kartomizéry, dva clear kartomizéry Echo, dvakrát hlavu Ego USB, kablík USB s přechodkou, na který je možno nasazovat požadované redukce. Pojďme si teda již přímo ukázat samotný powerbank. Tento produkt lze získat ještě v jiném balení, a to je v takovémto koženkovém pouzdru, kde tedy budete mít powerbank, která je o kapacitě taktéž 8400 mAh, jeden Clear Echomizer V2, přechodku USB Ego a kablík USB mikro USB, kterým se zařízení dobíjí. Tuto variantu si teď dáme stranou a vše podstatné si tedy ukážeme na druhém balení. Tak. Tato část powerbank je ještě opatřena takovouto krytkou, kterou když sloupneme, tak pak vidíme, je takto lesklá. Zde to bude lépe čitelné informace na powerbank z druhé strany. A samotná powerbank se ovládá. Tak, že se používá toto tlačítko. Zde vidíme dva výstupy. Jeden, který má 2 ampérový výstup, druhý 1 ampérový výstup. A tady z boku vidíme vstup na mikro USB kablík, kudy se powerbank dobíjí. LED diody, které se zobrazují takto, zároveň označují, jak je na tom baterie, s postupem, jak ubývá kapacita baterie, LED diody zasínají. Powerbank má několik málo funkcí, to znamená, při takovémto stisknutí se napájí USB výstupy, po puštění tlačítka jsou pak neaktivní. Pokud třikrát stiskneme tlačítko, 1, 2, 3, zůstanou USB výstupy. Poté neustále napájením. S tím, že pokud powerbank nezaznamená po 30 sekund odběr na žádném z USB portů, tak se automaticky vypne. Pokud v tento okamžik podržíme tlačítko, tak se nám ještě nahoře rozsvítí LED dioda. Opět podržením zasne. A pokud chceme powerbank vypnout, opět stiskneme třikrát tlačítko. To je v režimu takzvaném standby a reaguje pouze na stisknutí. Aby jsme si z powerbank udělali elektronický grip, je přiložena takováto klasická ego hlava, kde je tedy ego závit vnější
vnitřní 510, takže je možné používat na zařízení jakýkoliv záležitosti typu 510, po případě EGO. A pro e-kouření budeme volit 2A záležitost. Powerbank nemá problém jak s klasicky odporovými záležitosti, tak i s nízkoodporovými záležitosti, takže je bez problému možno použít například Joy 306 LR nebo 510 LR a podobně. Samotná hlava má ještě taktéž několik nastavení. A ty si nastavujeme tak, že pokud stiskneme tlačítko, tak stačí přímo na hlavě takto stisknout. A podle toho nám hlava řídí výstupní napětí. Modré světlo značí 3,2 V. Růžové nebo takové nafialevělé označuje 4 V a poslední červené označuje 4,8 V. V případě potřeby teda není problém použít powerbank i ke svému původnímu účelu. Takže připojíme USB kablík, dáme příslušnou redukci propojíme s mobilním telefonem, zapneme. V tento okamžik se nám telefon probíjí. V okamžiku, kdy bude telefon dobitý, powerbank přestane zaznamenávat odběr a sám se automaticky vypne. Tak, toliko k demonstraci, ne e-kouření. Powerbank si teďka dáme stranou a vezmeme přeložený Echo Clear kartomizér. Takto si odšroubujeme horní náustek. Vezmeme oblíbený likvid, naplníme. Plníme do úrovně o něch knotů, které tam jsou, neplníme to výš. Takže tak to uzavřem. Našroubujeme na ústek. Do powerbanku nasadíme hlavici. Šroubujeme clear kartomizér a powerbank je takto připraveno k použití. Takže tady jsme u powerbank, máme nasazený echomizér a použití je jednoduché. Stačí stisknout toto tlačítko a potáhnout ze zhora jako z klasické cigarety, jen trochu lehčeji a déle. Díky té přechodce je tedy možno použít
například i Vivianova Mini. Tank od Smoku. Kartomizer tank 6 ml. A dále není problém například kartonizér T2 použít. Kartomizer CE4+. Klasický atomizér 510. Tak. I LR306 atomizér. Když už jsme u toho, tak úplně stejný tu mám i LR Joy 510. To by bylo k tomuto prezentačnímu videu vše a u dalšího videa opět. Naschledanou.